Ale. Nebudu to dělat! Co jsi to koupil? Stěrače Bosch. Dívej se, jo, dolů to šlo, ale prostě nenasadíš ani očko. Jako nenasadíš. To nebudu dělat prostě. Ještě bolí rameno a nemůžu tak zvedat ruku. Ty To je něco jiného. budeš kamerovat. Dívej, to je trochu jiný, vole. Tak to do... Já říkám, já chci, vole, na toho, vole. Sera. Ale to je ono, ty. Akorát nový. Je to akorát nový? Je to nějaký jiný, vole, ale... Au! Ještě se nevodili nikam, už má do stěrač. Do celý okno bude. Hlavně neurví to ramínko. Čo to? Ale něco tam cvaklo, ale nevím, jestli to jako je dobrý zvuk nebo špatný zvuk, jestli to jsem chtěl slyšet. Peťo? Odborníci, to se pozná. Peťo, máme problém. Já jsem na to moc malý, já potřebuji někoho vyššího asi. Nemůžu, já kameruju. Správně děláš, jen kameru. Kameru. Ty pič. To tam. Jsem tam. Vidíš? Tak čau, Peťo jdem. Sparo. Když sem půjde, ty to dělat, vole? Až mi to tady namokříš, vole, to budeš dělat. Já by se ti tam neprášilo. Namokříš. Tam vždycky plivnu, aby to Byste nedržel na co? Jdeš s těma kamerama, vole, ty to nebaví, vole. Budu vypadat tak největší a už mi ho dáš štíhlý. Jak tam budu vypadat tak do stápečka, v tom videu. Zdendo, myslíš, že to ještě dneska zameteš? Skáč to nedá. Co to děláš? Přijede z Ruska. Kde máš lopatku? Zvenku. Tak, pojď, přidej. Nemáš to moc velký? Tak co bys chtěl po 45 letech používání? Hele, já si myslím, že to je Ono se to samo zvětší. ideální velikost. Zatímco vám se to zmenšuje používáním. To by se to zvětšuje. A tím nemluvím jako teďka o mozku. Nebo vlastně ve vašem případě jo. Já? Ne, ještě to otoč. Ještě? Ještě? Ale Ne, to je podle mě moc rovně, zbytečně. já jsem chtěla. Hele, vem si, že ten kopec je takhle jako nahoru. Já jsem chtěla, aby to Blaní, ten kopec je asi takový úhel, takže by to mělo být tak ve stejném úhlu, aby když jako si stoupneš, aby to bylo jako vidět, že to je rovně. Takhle by to šlo. Buď to budou písmenka, jako že pojedou rovně s linkou, No. anebo budem tady ta hrana rovně s linkou. Ale ono to bude obstřížený v podstatě. Aha, Ty vole, Zdendo. to tebe ošvajcli. Taky nemohou umejt, ty kráso. Ne, to je napucovaný na ty plasty. Víš, že ty můžeš mít vlastně takovou? Jako velkou samozřejmě. Takže to si můžeš otáčet, jak chceš. Podle mě to logo. Jak po... No, To není to je to pravda. takhle nemůže být. To je prostě takhle. My jsme dnes, tak jsme dnes. Hotovo. Jo? Jo. Jo, tak co, dneska hotovo? Jo, a jsme se zasmáli. To ne. Jo, zde na to uklidí. Jo, ten pojď jedem. No leď. Dodávka co? Umytá? Sundaný ty odporné věci, co jsou tamhle, ještě na zemi, to musíme poklidit teď. A co se chystá?
donutit Zdenečka a vymyslet si, jak to tam chce. Ležení, Tak, poličku, to budeme vědět asi tak za 2 roky, podle mě. kuchyň. No, uvidíme, jak se Zdenda rozmyslí. Budeme muset udělat zástavbu, nějakou takovou jenom rychlo. A tam je holka. Tam je. A tam je kluk. To je Zdenda. Čau Zdendo! Hele, Peťa říkal, že bude to uklidí, že máme jít do... Proč nadáváš takhle sprostě? Proč nadáváš takhle sprostě? Protože jste? Hele Zdendo, takže dodávka je umytá, teď to akorát říkám, je umytá, vyházený tady ty hnusy odporný. Dobře jsi to umyl. Ještě, že se stará zmínil. Peťa má vomitý kola, kromě jednoho. A Na to si musím vzít zbíječku, vole. na to si jdem zbíječku. A Zdendo, co nás teda čeká teďkom? Teď mě čeká doma. Ti nemůžu říct do kamery. Vášnivá noc. Ještě má noc, protože zítra odjíždím na týden pryč, takže to bude vášeň až na půdu. No. No a jinak co nás čeká? Řízky, salátek, chlebíčky. Já myslím, že to bude jiná rozkoš, kamaráde. No to nevím. Takže, co nás čeká? Odnosí tady ten bordel, no a No a Budeme potom, si psychicky co budeme dělat připravit. příště? příště budeme dělat. Nevím. Ještě stěrače jsme dneska udělali vlastně, vidíš to? Tím jsme vlastně začali, těma stěračema, který jsem určitě nepustil bez těch gumiček. Ne? No, možná, jak jsem přijel sem, že? To sprchlo a říkáme, je. Jednou se tam svezli. Já jsem ti říkal, že to je první něco musíme udělat, že já na to určitě zapomenu. Takže to máme. Umytej vnitřek, umytej vlastně i vzadu, takže uděláme spaní. Dodávečka je čistá, takže teď to tam, když to vyschne, našrobovat, udělat spaní No jedem. a jdem. Bomby petalice. Máme za půl hodiny hotový všechno. To je krásný. Pokud to jenom vyhrát, Už to jenom vyhrajeme. Peťan si dá pivo a rumíka a vodku a pojedem dom. Kafe. Kafe si dá, aby vypadal aspoň trošku normálně. Na normální tělo. Přesně. Pojď sem. Tak zdar. Koj.